Hello, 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 takže vás vítám u mého prvního let's playe na hru Watch Dogs. Teďka jsem se rozhodl, že budu dělat vlastně takový let's playe na Wolfenstein a Watch Dogs proti sobě budou teďka, takže jeden den Watch Dogs, jeden den Wolfenstein, protože teďka jsou to dvě velké hry a dvě velké hry, které asi teďka budu hrát. To samozřejmě neznamená, že přestávám hrát do Opposing Force nebo prostě tu celou sérii Half-Life udělám, jenom prostě nejdřív teďka tyhle ty věci mají prioritu, bych řekl, ale samozřejmě Half-Life další bude a tak. A dostanu si občas k nějaký tý dotě. Každopádně, jdeme na to. V tuhle tu chvíli já jsem musel nějakou dobu strávit v menu, protože citlivost myši, která tam byla nastavená, byla, já nevím, jako kdyby ta myš byla na kolečkových bruslích. A popravdě trefit se jenom do tlačítka nová hra. Popravdě trefit se jenom do tlačítka nová hra byl docela nářez. Takže schválně. Mám tady pro vás český titulky. Snad to všechno bude v pohodě. Jenom si nejsem jistý, jestli to je všechno v klidu s tím, když uvážím, že teďka nahrávám zvuk, nahrávám video a ještě nahrávám hru. Good day then. Schválně, co se bude dít. No, my jsme všichni viděli ty upoutávky, mám pocit, že jsme jich viděli víc, než jsme chtěli vidět, jo, aspoň. Tak schválně. OK, co se bude dít? Dokonce to je noční vidění to má. Laptop, mobile device, OK. Někdo se hackuje, hajzel, to je zabít. Chci takhle dostávat prachy. Kdyby hackování fakt vypadalo takhle, to by bylo super. Já jsem teda nikdy nějak nehackoval extrémně, ale mám aspoň nějakou základní znalost a takhle to většinou nevypadá. Takový nudnější, modus nudnější. Jdem. Vůbec jsem tušení, co se teďka stalo. Pěkný UI. Maurice. You're on. One of our contractors ran a search for the hackers in the Merlot job. You're assigned Aiden Pierce. Think him out. Hit the family if you need to. Přesně, zabijte všechny. Přesně tak, je to terorista, to je hlavně Pierce. Měl by se o něj postarat. Montreal, no tak jdem. Chudák medvídek, tyjo. To je taková ta základní věc, jako když člověk chce, aby se navázala nějaká, jak bych to řekl, navázat nějaký emoční zatížení naše, tak nám nejdřív ty charaktery musí představit nějak, jako aby jsme měli k ním nějaký emoční vztah, jo. Jako nemůžeme prostě říct, hej, tohle to je jeho žena a tohle to je jeho dítě a tady je medvídek a teďka v tuhle tu chvíli se prostě brečte, protože oni umřeli pravděpodobně. Takhle to nefunguje. No. Hej, zmaď ho. Zmaď toho Aidena Pierce. Haha.
To nasere, tyjo. Z toho hlediska vždycky si mějte jistotu, že zabijete toho, koho chcete zabít. Go. Už ho zabij, nebo něco udělej. Ale tyjo, to se nikdy nestane. To co, komu jasně? To je, rozeběhni se a kopni. Mohu zastřelit, jo? Okej. Okay. Já musím zase nastavit tu citlivost. Okej. Okay. Do řitě, tyjo, co je s tou citlivostí, no. Ne, já ho střelím jenom do nohy. Come on! Já jsem ho chtěl střelit. To má smysl. Boom, F-ko. Zneškodnění, super. No, fakt s tou citlivostí myši se budu muset nějak pohrát ještě. 0-0, jo. Co vhodný čas. Okej, to jo. Už si s ním budu muset pohrát, nebo se budu muset zvyknout. Takže jdeme hackovat, ne? Ale to jo, what? User interface je dělaný pěkně, jo. Minimálně. S tím máme hezkýho, léky se hoděj, že jsem feťák, nejenom že to, nejenom že jsem blbej terorista. Nahekujeme nápojový automat, teďka když někdo klikne na to, že chce spray, tak mu to dá Coca-Colu. No něco takovýho jsem chnál, dobře, tohle není tak úžasný ten. Okay, shifter se běhá, dobře, co tady ještě máme dál? Baseballové kartičky si někde tady budou. Dobrý, já už asi nic. A, otevřít, tyjo, sandwich. Prach, 228... Co? $228, tyjo, dobře. Chemická sloučenina. Aha. Chemická sloučenina. Co nekonkrétní? Dostat se. To jsem se dostal. Tyjo. Co mu stalo? Tetování, elegantní. Nejlepší kámoš, dobře, dobře. Jsem si nikdy nebyl jistý z těch tady. Takže on se tam takhle prostřílel. Já mám pocit, že už tu hru hraju to tak půl hodiny minimálně, to je podle toho, co tady je za spoušť. That's cute and all, but I'm disappointed. I mean, you failed to spot the nasty intergang drama I created here. I don't like losing. Okay, jdeme. Já jsem pro. Nechte mě jít. Bottom of the eighth. Chicago's ahead. Game's almost over. We are out of time. Šikovnej. Ten se mi líbí. Come on, you're not just a little interested in my phone. Zní lepší jak ten Pierce, ten blbej terorista. Jo. I called the cops. You did. Oh yeah, true story. So, cops arrive and this little band of brothers arrive. Jordy, tell me you're joking. No, no, I called them too. Look, we get a messy altercation at the end of the game. You and I slip away undetected. You'll appreciate the plan tomorrow. Great. Punctual cops. I handle these guys. You grab Maurice, get him out of here. Maurice, what do I look like, a chauffeur?
Nejsi šátek, to seš frajer, co, když budeš mít šátek v ksichtě. Já nechápu ty lidi, kteří jenom takhle mají, no. Creed, jo, aha, dobře, dobře. Já můžu takhle přebíhat, dobře. Ještě lepší, okej. Okay. Super, super. Přeběhnu sem to. Mám pocit, že většina hry bude akorát to, že budu klikat na C-čko, to jo. Tak jsem se dostal. Go, go, go. Běž, frajere. Vyšplhat, jasně. Dobrý. Aktivovat profiler, jo. Jo. Ha, ono mě to pravděpodobně... Sleduju, nevím, kde zdroje. Dobře. OK, OK. Jasně. Aha. Jo, a já teďka můžu se prohekovat nějak takhle. Protože vidím věci. Kabel. A se musím otočit takhle. Dobře. Pěkně. Teďka hacknu tohoto člověka, on mi otevře. VIP salon, OK. Co tady? Odemkněte dveře. Hotovo. Měl by být odemčeno. Chtěl to být nevápadnej. Pokud mu nedáme důvod, tak se nehne, jo. Elektrický součástky, super. Takže, co potřebuji kde vlastně nahackovat? Otevření inventáře zbraní. No, já nechci nikoho střílet, to je vončem. Střílení je pro Srby. Teďka jsem totálně zapomněl, jakže se vlastně dělá ten ten, jo, Z-kem. Co chcete, abych udělal? Vybral tohleto, vyberete... Jo, vyberte tohle. Vyrobit. Vápničku. Dobře, tak mám vyrobenou skvělou vápničku a... Připravte se k hodu, dobře. Gčko. Boom. Super. OK. Přeběhnu sem. Pak přeběhnu sem. A vyběhnu nahoru. To já jsem genius. To. Super, kdybyste se divili, proč najednou z ničeho nic, když tak koukám na stranu, tak to je jenom kvůli tomu, že mám nějaký věci na další obrazovce. OK. Každopádně se dostanu sem už jednoduše. OK, já nemám žádný ty. Možná je možná změny hackování. Ten je nápadnej, ty. A nemá žádný legální práva. Já ho chci hacknout, hajzla. Slangengu. Investiční poradce, to jsou dobrý věci. OK. Já se teda hezky proběhnu, aha, sakra. Policajti nedávají pozor, což je super. V pohodě.
Tady z toho bych mohl vyhackovat prachy, jo. To je aspoň předpokládám. A hovno. Vypnout stadion, proč ne? To je skvělý nápad, ale já bych to taky udělal. Jo. OK, security. Tak jdeme na to. Nový cíl. To je tady, takže budu muset hacknout tamhleto. Tr. Takže, teďka, kde je tady nějaká kamera nebo něco? Tamhle. Je. Teďka, kdo bude další kamera? Co já můžu hacknout jeho? To bezpečnostní pracovník 82 tisíc, to je dobrý. Tohle má 49, tohle tam má 89, no to není špatný. Policejní desátník, to nejsou moc velký brachy. Dobře, takže teďka můžu udělat tohle a oni by měli podle všeho... Tak ještě koukneme na to, jestli tady není nějaký jiný ten. Jo, já hacknu tamhleto. Teď hacknu tady tohoto. Serverovna, jo. Ha. Se neseru. Způsobte výpadek proudu. Co potřebuju teda? Jo, tohle. Hečko. G, výpadek proudu. A. Nasera. Teďka už stačí jen projít. Co největší hacker na světě. Jako ono popravdě, ono je to kolikrát o to moderní hackování je prostě o tom, že se zapne nějaký program a pak se čeká, až to ten program udělá za 20 let. Takže jestli tak vezme, jak to zase není tolik od reality. Ok, já se potřebuji přesunout, no prdele. Já se potřebuji chodit, normálně, dobře. Byli jste jeden, fuck. To je kvůli tomu, že jsem 20krát přebíhal tam a zpátky, tyjo. On je totiž takovej, má na zádech asi lepidlo nebo co, takže se prostě přichytí k tomu coveru a nestane od něj v tu chvíli. Ok, jedem. Já už chci do té sandbox části, kde se bude sandboxovat. Jdem. Načítání. Pomocí aplikace chytrého telefonu online kontakty můžete zahovat a... Cool. Takže... Ta-ta-ra-ta-ra, vypnout všechno v Praze. No. Ta-ta-ra. Jo. Otevřít inventář zbraní. Vyrobit vyhození elektriky, způsobit výpadek proudu. Výpadek proudu způsoben úspěšně. Teďka se asi nebudu přichytávat k těm překážkám, abych zase nezapomněl, jak se to odchytává a potom... Nebyl v prdeli. Fuck it, jo. Běž. Zahájíte volný běh. Aha. No jasně, to jo, aby nemohli lidi vypadnout, proč ne? Co kdyby tam začalo hořet, debile? Žádnej ten. Žádnej respekt nemáte, jo. Nechápu, když se to teďka takhle nějak divně sekalo, když tak omlouvám se za to. Okay.
I'm allergic to cops. So is Maurice. But don't worry, I left you a present. Friend of a friend deals in pre-owned cars. Got a real beauty waiting for you in the garage across the street. Take it or leave it, I don't care. Cool, cool. Dostanu autíčko. Evidentně fakt budu muset asi snížit nějaký ty věci. A nebo nehrávat. Moc velká tma na můj vkus. No všechno je v pohodě, mě si nevšímejte, já jsem jenom člověk, který podezřel jde. Ruce v kapsách, to nevěřte lidem, co mají ruce v kapsách, to je totál, jako úplně jasnej. Tak jsem se zase dostal. Pronásleduje vás policie. Super. Jsem měl to take it or leave it. Opusťte policijní patrolu. Okay. Já teda asi nutně budu muset to nutně snížit nějaký detail nebo něco. Okay. Oblast policejního pátrání, super. Tady máme autíčko. Brzda, plyn, zpátečka, ok, tohle vypadá jako úplně normální věc. Takže jedem. Vum. Ok, já fakt budu muset snížit ty detaily potom na další. Jedem. A okej, tohle je nehratelný v tuhle tu chvíli. Jep, nehratelný, dobře. Takže počkat. Já nemůžu snížit ty detaily tyhle ty během toho, z kvalita grafiky, jasně. Úroveň detailů. Střední stíny, střední odrazy, střední zmazání. Hloubka ostrosti, voda, střední. Použít. No, ok, lepší. Ne o tolik teda. Ježiši. Fízlové, jo, prdela. Ale semafor, nehackuju, nejsem sráb. S tím se ještě budu muset poladit mimo hru teda, ale... nasrat. Za chvilku budou pryč. Vůbec nevím, kam jedu, co dělám. Dostat se do úkrytu, to už není problém. No. To jsou vždycky takový ty, mně se strašně líbí, že každý hrdina herní musí být nějaký člověk, který tyhle asi žere jenom štěrk, nebo já nevím. Ale prostě, že pak hlas má... I have to go there. I need to kill everyone. And fuck his wife. Můj motel. Musím se sem dostat. Nikdy jsem tohle nechtěl. Vybuchnout, jo? OK, parkuju na žlutý čáře, co udělají fízlové? Dobře. Takže... I never ask for this. Chci vidět, jak to vybuchne. Zabili vás. Hajzlové! Hajzlové zabili Aidena! Že se nestyděj, co to? To je hnus tohleto. Takhle se chovat k Aidenovi. Ale pěkně, jak odlítával.
Dobře. To ale, že takhle zabiju Aidena, já si fakt říkám to, že se ty lidi nestydí. Tohle to bych udělal v realitě a vůbec by to nebylo podezřelý. Tak já to dělám. Fakt já nekecám, jsem fakt takhle někdy jedině pohybu, že přeskakuju přes věci, když nemusím. Tak do ukrytu. Tam tadadá. Mobil do nabíječky, protože to musí nabíjet snad každý 3 vteřiny. Promítačka do toho. Co taky pořídím, budu mít 20 těch. 20 věcí, to budu mít promítačku a počítače a ještě ty 3 monitory, co mám teďka zapojený a to bude ideál. Jo, má takhle to promítačku na to, aby promítal to, co normální konspirační teoretici si pospojují s těma jo, provázkama, dobře. Kreativní. Jo, takže on tam má ty obrázky takhle. Přesně to, jdi ho zmlátit, sousede, běhni tam a zmlať Aidena. Cíl splněn, dostat se do ukrytu. To zase mi zvoní mobil, to nesnáším. Pěkně, no. Chemická sloučenina, zrcadlo by mohlo utřít trochu možná. Nestabilní chemická sloučenina. To je jako vyloženě moje koupelna. To. Stiskněte, otevřete strom dovedností. Chochou, hackování. Co je tohle? No, že budu moc. Chcete získat tuto vodu? Brány a garáže. Jasně, že chci získat brány a garáže. Zavřete brány garážových vrat. Aha, cool. Jasně. A ono se tady dál pak dělí. Super, super. Cool, cool. Au. To jsou hodně dobrý stromy teda. Vyrobené předměty. Řízení. To si budu muset nějak celý pročíst, jo. Pěkně, pěkně. Cool, cool, ale myslím si, že pro dnešek tohleto stačí. Já potom příští let's play, který udělám, tak ten bude vyloženě, jak se tomu říká, ten sandbox. A prostě nepříběhovej, ale prostě jenom tak prolíst, seznámit se s věcma, abyste viděli, co a jak. Což teďka si to nějak zahraju sám, abych jako věděl tak nějak, co a jak a ukážu vám potom ty cool věci, co jsem našel. Dobře, takže tady mám to, že si můžu chrápat, což je skvělý. Vždycky je dobrý chrápat. Takže zatím se mějte a nezapomeňte, že hrát je lepší, jak pracovat. Takže čau.